Ahoj děti, stranu nadepsanou 7, plný trojuhelník zakončíme čtvrtým cvičením. No a i když to cvičení vypadá trošku náročnější, tak já něco vyzkouším, že to vypočítáte samostatně. Takže přerušte video, vypočítejte, vyřešte, no a až to budete mít hotové, tak, to, tak se vraťte a porovnáme řešení, ano? Tak, držím palce. Na co jste nezapomněli na začátku? Ano, přečíst zadání. A hned na začátku toho zadání mohl být problém. Jak jste tohle přečetli? Pokračuj v řadě, ale už je lehké. Počítej a napiš. Tak co to znamená pokračovat v řadě? Podívejte se tady do těch bublin. Plus 2, plus 1, plus 2, plus 1, plus 2, plus 1 a tak dále bychom mohli pokračovat. Takže pokračujeme v řadě. 1 plus 2 rovná se 3, plus 1 rovná se 4, plus 2 rovná se 6, plus 1 rovná se 7. No a možná, že bychom si mohli potom ukázat, jak to jde ještě dál. Tak a teďka ta spodní řada, to je na očítání minus 2, minus 1, 2, minus 1. Minus Uvidíme, jak dál. 7, minus 2 rovná se 5, minus 1 rovná se 4, minus 2 rovná se 2, minus 1 rovná se 1, no a už se blížíme 0 a tam zatím naše vědomosti končí. Tak, Podíváme se na to řešení. Jo, Máme to správně, svítíme zeleně. A že nevíte, jak jsem to myslel, tady pokračovat dál, tak já na to vemu Bylo počítadlo, takže tam byla jednička a potom bylo plus dva, plus jedna, plus dva, plus jedna a tam jsme skončili. Ale my můžeme jít ještě dál, protože já si myslím, že hodně z vás umí počítat víc jak do sedmi. Ale plus 2, plus jedna, plus dva, plus jedna, plus 2. A takhle můžete pokračovat v řadě, až tam, kam sahají vaše znalosti. Tak vrátím se sem, tohle jsme porovnali, trošku jsem vám nabídnul, jak to můžete všechno rozšířit. No a jestli, jestli jste tohle vypočítali úplně samostatně a bez chyby, gratulace a mám z vás velikou radost.